Už sedm let hraje v Davidském divadle pro spoustu lidí, ale zůstává zlým bankéřem z televizní reklamy. Vymanit se stále škatulky mu pomohla až role v seriálu Volha, za kterou nedávno získal Českého holba. Herec a požitkář se ztrátou sebe kontroly Tomáš Jeřábek přijal pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý Tak požitkáře jsem si samozřejmě nevymyslela sama, ale tohle v úvozovkách diagnózu jste si jednou vyslechl od lékaře. Co vám tím chtěl tehdy naznačit? Tím chtěl naznačit, že si mám dávat pozor na určité věci. Jako Musím se zeptat na jaký. Jasně, střídmost, co se týče uh, alkoholu, ale nejenom alkoholu, i třeba jako jídla a tohle toho všeho. požitká uh, požitkář se ztrátou sebe kontroly. No. To znamená, to že to jste něco jako odbržděný válec na kopci, těžko k zastavení, když se rozjede? Je to tak. Když, když, když dobře nepromažu brzdy, tak se to může stát ale vždycky nakonec zabrzdíte? Nebo o něco zabrzdíte? Nakonec vždycky. Za, zatím jsem vždycky zabrzděl, takže dobrý. Sám nebo o něco? Uh, jak kdy. <laughs> no a jak se to projevovalo případně projevuje? Uh, to se projevuje tak, že... Uh, ale ono s věkem, s, věkem se to, uh -huh. s věkem se to mění. A to se projevuje tak, že člověk jde třeba na jedno pivo a vrátí se za tři dny. Tak to je jeden důvod, ale s měkem se to mění, protože už ty tři dny člověk nevydrží. Drhne. Válec drhne. Válec drhne. a, a blbý je, když se vám stane to, že potom máte třeba nějaký průser i v práci. To se dělo? Díky tomu. To se stalo jednou a díky tomu jsem právě navštívil odborníka A, který mi to vysvětlil. Řekl, hele, nemáš tím až takový problém, tak neblbni a trošku si to hlídej, bude to dobrý. No a vy se dokážete tedy utrhnout ze řetězu v jídle a v pití, to no, jsem no. pochopila. Stejně tak to máte třeba i v herectví anebo v lásce? Mm, ne, v lásce ne. Vlastně jsem hodně, já jsem, řík, jsem takový monogamní trouba trošku o sobě tvrdím. A myslím si, že to tak je. E, e, takže v lásce určitě ne. A co se týče herectví, a jo, to se někdy utrhnu, ale je to spíš jakoby v tom, že e, jak jsem vycházel, nebo já jsem vyšel z e, alternativní katedry e, de, e, Damu. A vlastně jsem dělal dost takový jako divoký projekty alternativní a, a to vedle mě podle mě pořád ještě je, takže se dokážu jako urvat. No ale je zvláštní, že v té lásce vás hnedka napadlo, že jste jako monogamní trouba. Já jsem to vůbec nemyslela směrem k nemonogamii. Mm. Já no. jsem to myslela obecně v lásce. Jestli no, jako jsem jak intenzivně klíně. dokážu ano, milovat. Ano, ano. Uh, no, to jsem si taky jednou takhle na to odpověděl a vlastně jako když, když se vezmou jakoby nějaký fáze, jako je zamilovanost, která potom přejde jakoby v to milování a končí to třeba nějakým stereotypem nebo něčím takovým, tak já mám nejradši tu prostřední fázi. Mě ta poblázněná zamilovanost, kdy člověk jako nejí a myslí na toho druhého a napíše tisíc SMS-ek denně, vlastně neměl jsem to často teda v životě, ale vždycky hrozně vyčerpávala a... Baví mě ta druhá fáze, kdy se člověk tak jako sklidní, zjistí, že toho člověka miluje, že to je hezký, že se milou navzájem. To mě baví. No ale tahle fáze jde pomalu do toho stereotypu. Já hodně špatně snáším stereotypy. Jasně. A potom je potřeba, a teď budu vypadat hrozně chytře, přestože jako nejsem v tom odborník, ale tahle fáze se dá hrozně hezky nastavovat tím, když člověk na tom vztahu pracuje. No ale opravdu to tak funguje? Nebo jestli to není... Taková ta náplast, kterou si nalepíme, že jo. se to jako říká, jestli to opravdu funguje. Protože z mojí zkušenosti je to tak, že prostě ten stereotyp nastane. No, že on no, nastane vždycky, ale hmm. jsou typy lidí, kteří ho nezvládnou, kteří vlastně potihu toho, toho stereotypu odcházejí z toho vztahu. Hmm. A proto se ptám, jako někdo, kdo to neprožil, jestli skutečně to tímhle jde vylepšit, tím, hmm. co jste řekl. Jestli to není takový, to, že si to nalepíme jako náplast, že se to říká, ale jestli to jde. Já myslím, že to je individuálně, že k tomu člověk musí mít nějaký dispozice. No. Jestliže jako člověk je ten milovač, což jsem já, tak má větší dispozice k tomu to nějak jakoby udržet a pokud je zamilovávač, tak samozřejmě s tím bude mít větší problémy. Hmm. No. Tak, tak dobře, už to vím. <laughs> <laughs> to jsi, to jsi se rozvídělo ode mě teďka. No, pro nikoho, kdo neviděl seriál Volha, tak mohl být docela šok, že si jde na pódium pro Českého lva zrovna ten Bankéř z reklamy, mm -hmm. který ještě občas uvádí v televizi stand-up komiky. Jak moc vám tyhle škatulky lezou na nervy? Nějakou na nervy nelezou, tak jako když to člověk slyší po desátý, po dvacátý, ale když to jako vychází z nějaké reality, tak proč by mi to mělo jít na nervy? No? Tak jako zlej bankéř, já už jsem v té kampani skončil, už je to skoro rok necelej teda, a, a furt, furt se to jako se mnou táhne. Já mám na to docela hezký vzpomínky, protože ta práce byla za prvé, když to vemu z toho praktického hlediska dlouhodobá a docela finančně e, výhodná. A za druhý e, bylo to vlastně zábavný. Bylo to zábavný. My jsme v jednu chvíli měli i vlastně docela jako ne, že bychom si to vymýšleli sami, ale měli, jste volnost. měli jsme i od klienta i od té agentury vlastně takový prostor říkali jsme tomu jakoby zkušební projíždění kde se testovaly ty věci, ještě než se to natáčelo, a vlastně měli jsme tam docela i velký prostor, jako přicházet s vlastní invencí. Takže to byla opravdu výjimečná práce, co se týče reklamy. A já na to vlastně vzpomínám rád z toho dlouhodobého hlediska. A samozřejmě, jako je to u těch vztahů, tak potom už to bylo za poslední dva, tři roky, už to bylo takový horší a horší, hlavně z toho důvodu, že ten koncept už nefungoval tak jak by měl, ale... Jak nefungoval? No, já si myslím, že vlastně ta změna měla přijít už dřív, protože. Ten, že se vyčerpalo. No, ta kampaň Dva světy, což je ta nová vzdušná banka a ty staré zakonzervované banky se mm -hmm. svazal, protože ty staré banky převzaly spousta mm -hmm. těch věcí a už to jako nemělo trošku smysl, ale protože ta kampaň byla úspěšná, tak se jako pokračovalo, snažilo se to nějak inovovat, až pak už někdo řekl jako a dost už je potřeba to jako změnit. No a s vaším hereckým egem to nikdy nic nedělalo, neříkal jste si nebo neřekl jste si někdo, já jsem herec Davidského divadla a hodně lidí mě zná díky 20 sekundám v televizi? No, to je tak, že vlastně ta reklama se točila skoro 13 let a já jsem v Davidském sedmou sezónu. Takže já, když jsem začínal tu, tu tak jsem vůbec jako nevěděl, kde, že vůbec někdy do Davidského půdu. Mm -hmm. A s EGEM mě to problémy nedělá. Jakoby nedělá. No, nedělá, no nevím, jak bych to... A dělávám teda... něco, problém s Třeba, třeba hmm. s tím nemáte obecně problém Segem nevím. Já třeba, když se vra... když, když, já to třeba hezky popíšu na tom českém vůl, si myslím, že to jako vystihuje dost mě. Každý člověk chce mít jako nějaký úspěch, chce být nějak oceňovaný, chce, aby o něm někdo řekl, je, to se mi líbilo, jsi v tom dobrý. Ale jako já nejsem úplně ambiciozní a vlastně ten český lev mě udělal hroznou radost na nominace. A pak jsem si říkal, Teď už je mi to jedno. Ta nominace, jako jestli je člověk nejlepší nebo považovaný za pět nejlepší v tomhle roce, je jako jedno. A potom, když jsem uh, tu sošku dostal, tak jsem měl samozřejmě obrovskou radost taky. Ale nejsou tam ty ambice, nic mě jako nehoní dopředu, nemám žádný vzory, nemám žádný cíle v tomhle tom. Vlastně se snažím brát ty věci, jak přicházejí a to mě asi trošku i jako brzdí v nějakým jako rychlým vzrůstu kariérním, ale jako já jsem takovej a jsem Umíte No asi jo, no, jo. A jste držák, to hezký. Jen povahově. A držák jste... jako v čem? Držák, že vlastně mm... Třeba i v těch vztazích. Jste říkali, že jste ochoten pracovat na těch vztazích v momentě, kdy tam třeba už někdo uteče, když se něco objeví špatně, vy jste držák. Co se týče těch vztahů a co se týče toho partnerství. No i třeba opravdu, ta předpokládám, že před lety jste netušil, že budete součástí reklamy na banku tak dlouho. No jasně, že vlastně ty úseky máte prostě dlouhý, tak to na mě dělá dojem, že jste jako stabilní držák. Prostě. No, ale zároveň je to se mnou strašně složitý. Jo. Jo. Protože zároveň jsem jako po, po povahou, já to říkám do všech rozhovorů, ale je to tak mm -hmm. prostě, že mám takový pankový myšlení, takže vlastně jako nějaký jako řád nebo tyhle ty věci mě spíš jako znervózňují, jako představa, že bych chodil od pondělí do pátku do práce mm -hmm. a v, v, v víkendech měl volno, vol, mě úplně děsí. Já potřebuji mít trošku takový chaos, nebo ty věci se musí měnit, nesmí mě být být stálý, ale zároveň třeba v těch vztazích to mám takhle jako uh, konzervativnější. Uh, je to složitý, já mm -hmm. sám se v tom nevyznám a snažím se, s tím, snažím se v tom, ani se v tom nesnažím vyznat.